Pojilo! Hej! Proč nelehneš na kartu? Bacha na tom konektor, jo? Okay. Yes. Držíš to? A nebo musíš. Tu držíš ty. Držím to já. No, je tam 5 V. A druhý. Zase další pol. Nula. A další. Aha. 5 V máme. A další. A taky máme 5 V. OK. A další. To je poslední. Poslední, jo. Je. Jo. Tak jo. No, teď bude čidlo. Takhle to jsme už viděli. Počkej, to jdu na dvou stranou. Tak no. Doleva jde černý, ne? To je jedno, kdo to dává, protože to je asistence jenom. Ještě tam jenom. No, nic není, no, displejka, tedy multimetrovka. Multimetrovka. Open loop, jo? Je to open loop? Yes. Jo. Ty kontakty taky máme. No, displejka. Open loop. OK. Teď nový. Teď máme nový. No. Už je. Ty vole. OK. To ukázalo, ne, dřív? OK. Tady ruka. Tady poslední. OK. Dobrý. Jasně. Moment. Ano. Mám to tam. Což to? Yes. Tam. OK.
Nejdřív ten hodní. Piču. Je to viditelný? viditelný. Dal jsem to tam, mám ho. Dostal. Ty tady. Jo, mám ho tam. Ok. Utáhneme to. Nech to být, na to propojí je. Teď clear, jo. Moment. Tak jo, clear. Jo, teď bereš live data. OK, startuj to. Ne, než to bude stát. Dej plyn. No, ještě? Stačí. Znovu děláš, já se podívám tohle. A znovu.